den, vítám vás tady na pátém Nobelově historii vítání Čánku se Stéblova. Dovolte mi, abych vám představila pana starostu Vladimíra Extera, kterého prosím o úvodní slovo. Vážené maminky, vážení tatínkové, milí hosté. Je mi velkou ctí přivítat vás zde při slavnostním vítání vašich dětí mezi nejmladší občánky naší obce. Některé z vás za tu krátkou historii po obnovení tohoto obřadu dokonce i po druhé. Jsme velice rádi, že díky vám můžeme v této krásné tradici pokračovat. A pakliže budou rodiče i nadále zabezpečovat příchod nových občánků, bude nám, zástupcům obce, potěšením takovýto mimořádně důležitý společenský akt zopakovat. Vážení rodiče, narozením vašeho dítěte nastala další etapa vašeho života. Pro některé naprosto nová, neznámá. Mnozí již s výchovou potomka či potomků máte bohaté zkušenosti, které zcela jistě budete uplatňovat. Neznamená to, že starosti budou snažší. Někteří z vás mají ještě v živé paměti, jak náročná je péče o malé miminko. A někteří si toto vše po čase připomínáte. Přeji vám všem, aby starostí bylo co nejméně. Abyste byli šťastní a hrdí na své děti. Věřte, že čas, který svým dětem věnujete, se vám vrátí v podobě vzájemné důvěry. Narození vašich dětí je bez pochyby nejdůležitější událostí pro vás a vaše blízké. Možná si to mnozí tolik neuvědomují, ale věřte, že každé narození nového občánka je důležitou událostí taky pro naši společnost, naši obec. Velice si vážíme, že jste se rozhodli usadit se a založit rodinu právě ve Stéblové. Vážení rodiče, dovolte, abych vám popřál hodně zdraví, pohody a radosti, ale také pevné nervy při nelehkém doživotním úkolu, jakým rodičovství je. A vám, děti, abyste navždy milovali své maminky a tatínky a abyste šťastně vykročili do života, který na vás teprve čeká. Jak se máš podívat? Jestli znáš písmenka. Je to do vás. Co všechno?